Věc ještě, že já vnímám ten čas trošičku jako, že jsme všechno najednou, jo, že to lineární myšlení, ono to přece jenom souvisí jako s tou levou hemisférou a s takovým s tím rozumovým myšlením, a když jste v pravé hemisféře a vnímáte ten prostor teďka a tady, tak se vám to všechno tak jako začíná slévat v takový jeden, jako by celé to nevnímáte minulost, protože to je většina přítomnost. A už to tak nějak ty roky mám a vlastně neřeším, jo, co bylo v minulosti nebo co bude, že vím, že budoucnost bude taková, jak já jsem teď. Jo, když teďka jsem, budu velice snažit a budu žít podle toho nejlepšího vědomí a svědomí, tak vím, že taková bude moje budoucnost, bude dobrá. Jakmile pochybím v něčem, tak bych 100% se mi to vrátí. Teď se mi třeba vrátila věc, a to klidně vám to řeknu. Jsem v Brně jsem špatně parkovala, nebo špatně, tak nějak po straně a někdo mi zrcátkou urazil. Jo, jako tam tak to vyselo, rozbité. A já jsem tam vyšla a říkám, jo, to je tak super prostě, protože já jsem tam věci udělala taky. A to už je dávno a já jsem to furt tak sobě měla někde. Já sice ne, že bych ho tak jako otočila, naťukla jsem na nějakém parkovišti zrcátko, a to už je hodně let zpátky, že jsem neuměla jsem tam pořádně zacelovat. A teď jsem si tak říkala, mám tam Michal na sebe telefon, nemám tam Michal na sebe. A pak jsem ujela a věděla jsem, že nemám. Jo, a teďka prostě někdo mi to zrcátko prostě takhle otočil a říkám, jo, prostě to tak dobře, že to prostě, jo, to mám prostě vyřešené, taková jako drobnost, ale jako všechno se vám vrátí. A vlastně Ježíš říká, že jo, v Biblii, že každý haléřek se vám vrátí úplně všechno. A neplatí, když sami si na sebe vymýšlíte jako různé věci, jak si to splatíte, jo, když třeba někomu ublížíte. Jo, a teď si na sebe vymýšlíte různé věci, jo, a hlavně, abyste neměli to špatné svědomí, to neplatí, prosím vás, protože ten omřez stejně vám vymyslí něco jako lepšího, abyste se fakt cítili úplně přesně jak ten člověk, kterému se třeba ublížil. Jo, že to fakt je úplně ty halášky, jako ta neskutečnost. Takže mám radost, jestli to celka, nevím, kolik to bude stát, ta oprava. Mám ho i tady, jo, jsem se podívat, je rozprutné, paní ho olepil lepící pásku, aby to, nevím, teda, jako, že to vydrží dlouho, ale... To se mi třeba teď stalo, no, s tou karmou. Ta karma je stejně zajímavá, že ono jde hrozně těžko splatit, jakoby, nebo splatit. Myslím si, že nejde zrušit jakoby karma pro tento život. Že prostě, co tam máte z té minulosti naskládané, tak si to prostě musíte odžít. Já vám to říkal vlastně Edvard Tomáš, já jsem k tomu učenému Tomášovi jezdila od těch 13 let s tetou, teta je načitelka, tak jsme tam jezdili, 10-20 jsem k tomu jezdila. K Tomášu mám doma i dopis od Edvarda. Tomáše. Že ty inkarnace mají něco společného s tím letím, vlastně jako by s tou transformací toho našeho vědomí. Teď nerozumím dobře otázce, no to určitě, ale nějak ještě asi to myslíte víc konkrétně? No proč se zkracujou, že jo? Oni se neskracujou. Jo, ty intervaly, aha, mezinárodní. Ty intervaly, tak si myslím. Tam nevím, jak to, že to tak je. Já si myslím, že celkově ten duchovní vývoj se nějakým způsobem zrychluje. Ale děkuji. Přesně jakým, netuším, já to mám vypozorované z těch regresí a vím, že i Tomášovi o tom často hovořili, ale jako důvod vložený, nevím, co tak je. Ale myslím si, že vy můžete na sebe pozorovat, že se vám rychleji ty věci vrací, že máte víc potřebu dávat ty věci všechny do pořádku, i takové ty staré, rodové, když někdo někde, třeba dědeček někomu něco řekl, tak máte tendenci to dávat do pořádku. Myslím si, že to teďka tak nějak je jakoby všude v nás, v těch rodinách a myslím si, že to je i v těch státech, protože existuje právě i jakoby karma národa, existuje, jenom karma jednotlivce. Takže se teďka tak všechno nějak jako prací. Já myslím, no jako vidím to, ale netuším, že to tak je, nevím, důvod. Jo, já jsem bych potřebovala být vzdělána. Jak říkám, já jsem nebyla nikdy na žádném semináři, nejedu v žádné vlně, v žádné léně, vlastně jsem vždycky akorát šla tou čistou jakoby vírou, tu přímý ten kontakt jakoby s Bohem. Vzdělala jsem těm Tomášům, tam jsem tu mystiku jakoby taky viděla, tam mi to myslím, že sedlo. Hodně se mi líbí Maharši cesta, Maharši s Arunáčali, vlastně ten následovní Punja, že to je taky velice pěkné, to je taky přímá komunikace s tím Bohem. A to je vlastně ta mystika, že mystika je, že přímo komunikujete s Bohem. Jo, nic jiného vás nezajímá. Když tam dáváte nějaké podmínky, tak co zase, to si dáváte sami a potom sami si je musíte naplnit, ale on po vás nechce nic takového.
Jo, a ta karma většinou opravdu pro tenhle život jakoby zrušit nejde, jako že by se nějak zrušila, jako že byste řekli, pane Bože, tak prosím tě, jo, tak necháme to na příště, anebo tohle je těžké, nebo to prosím tě, tak nevím, máš to, ne, to neexistuje. Jo, já mám tak, já mám jedno dítě těžce postižené, prostě já zrotu, jak to je, prostě já se sem někde to zapříčinila, tak prostě ho mám, je to v pořádku. Jo, stejně tak jako někdo jiný má zase něco jiného, prostě jo, každý má něco. A vím, že Eduard Tomáš nám vlastně i vykládal o jednom svém nějakém jiném životě, kde byl slepý a říkal, že taky nevěděl proč, ale prostě asi jo, potřeboval si prožít, jaké to je být slepý, možná mu ublížil nebo ho oslepil, nevím. Jo, a všechno prožíváme na sobě, co jsme druhému jakoby provedli, takže jako já tak dobře.